ale čekám na teba. Já už mám taky zapojet. Dobré, já už zapínám nahrávání. Dobré, tak říkám jo. 3, 2, 1, teď. Teď. Čau lidi, já vás zdravím vás u Call Black Ops a Ano. Dobrý večer lidičky, já vás taky zdravím. S největším parťákem Tomem Procházkou. A momentálně já tady kurva nevidím. Dejte like, dejte odběr a dejte koment a hlavně si to užijte s námi. Jo, ale parťáku já ti tady nikdy nevidím. Protože mě se tam nemůžu dostat. Mě tam nevidíš. No, zkusím tě najít nějak. No a doufejme, že to nebude žádný fail, že dám nějaký kill jako včera. To jako minule. Jo, minule si, včera ne, předčerejška jsem dělal jenom 3 killy. Takže doufám, že nebude žádný fail. To jo. Momentálně hraju s Tomem Procházkou, s největším parťakem a je momentálně můj zradce. Zase hraje proti mně. Jinak lidičky, dejte komentáře, dejte lajky. A dejte odběry. No, děkuju. Ale ne jako myslím, jako normálně Ale ne mě, jo, tady Martinovi, kolegovi, ne mě, jo. A já se tě říct, to je něco jiného, a to je jedno. To si chtěl říct. Neber, jako neodběr, jako myslím, že nejsem těhotný, jo, s odběrem. Jo, no tak to neříkej, ne, vole. Dělám srandu, Tome. Ty píčo. Tom umřel. Ty vole, oni mě odhlásili, ty čuráci. Tak se zkus připojí znova. Mrtky, vyjebaný, pojebaný, přijebaný. Líčky, je to skvělá hra, musím říct, že mě ta hra baví, jako to je prostě Je to úžasná hra. To je to cool. Už se připojuješ? Já už jsem tady dávno. Já už dávno hraju parťáku. Jo, tak ty jsi na jiný server, zase na jiný, to automaticky si ti hodil na jiný server. Ti musím zase najít. Tam to mě vyhodili. No to vím, ne. No tak kolega bohužel hraje na jiné mapě a taky. Dámy a pánové. To mě docela sere, ale co mi dělá. Ty vole, zase někde jinde jsem do pítle. Já na to dneska fakt prcám, ty vole. Ty na to prcáš, jo? Takže se jim volíš po třetí. Pičo. Koda, proč se nemůžu připojit k tobě, ty bogo? To až někde jinde. Já na to drcám. Ty čurák. Prohráli jsme ND, vole, pičo. Já tě nemůžu najít, ty bogo. No tak třeba mě teďka najdeš. Možná jo. Jsme stejně prohráli na té mapě. Jo. Už jo, kámo. Jo, už seš.
Už tě tady mám. Dneska... A co jsi jinak dělal, Tome? Tak já jsem byl venku lidičky, no, jinak Martine. Tak jsem byl venku, no se projít, protože tady bylo hezky. Hezky, no. Tady bylo Azuro, bez vnáčků. Tak to, tak parťaku, seš se mnou. Konečně, že Tom Kranik hraje se mnou, ty brďo. Neči parťák hraje se mnou. Konečně, že mě nezradil. Nějaká kurva mě zabila. No, jinak jsem měl fajn lidi, no. Voda. No taky to mi. Momentálně jsem tě zase jít na ryby, na dírky, ale už nemám ani na ty dírky, nemám halíř. No. Já jsem se ptal i bráchy, jestli by mi ne... Čau Tome! Ty vogo! Mě sniper zabil, ty vole, já jsem tam bez tebou! Bacha na okně, sniper, co mi trefil. Kde? V okna. V okně byl někde. Jak jsi byl se mnou v okně, tam mi trefil sniper. Tak kurva vyjebané. Jo, jinak ty tečky, co tam na té mapě blikají, tak to jsou nepřátelské hráči. Je to na levé straně nahoře. Na mapě. Jo. Kdybyste mi zabili parťáka, tak to vás zabiju. Kurva! Kurva, mě tak... Ty píčo, on zabije nás oba dva, vole. Kurvy dostanu. Au! Jako skurvená, to jsem nezabila. Píčo, mi zabil sniper, vole. Ty jsou nějaký dobrý, ne? Ty to snad hrajou každý den ty hráči. Jo. Zabil jsi někoho? Jo. Píče, já jsem nestačil ani vystřelit. Ty píčo, zezadu. Ne, to nebylo zepředu, tak to bylo kurva zezadu, vole. To ti tam píše i na levé straně dole ti to píše, kdo ti zabil, koho si zabil a takhle. Jo. Ty zabil granát. Ty píčo, má se zabil vlastního, vole. Jo, přede mnou byl a já jsem netrefil. Dobrý. Kurva, o. Použijte gečko jako granát. Alebo kolečkem myší. Jak máš myš, tak podržíš to kolečko myší dále a hodíš to tam. Pičo, au. Kryť si palba. Ty vogo, on mi
mi to baví ta hra. Jo, je dobrá, fakt. Zabrosilo! Jo, někdo ti zabil. Jaká kurva mě zabil, zase. Musíš chodit pomalu. Ty pičo. Kurva, odstřelovač. Mně se líbí ta mapa, ty baráky jsou, jak jsou vedle sebe, naproti sobě. Jo. To byla nějaká kurva zezadu mě pekla. Děvka skurvená. Jo. Ty pičo. Kurva. Mají dobrou zbraně, ty vole. Au, kurva, odkud? Do piči. Kurva, já ti dám mám mi zabít člověk ze zadu, oko. Vezmu jeden. Ten patej. Jo? Zabíjecí raketány, to se nevím. Bylo to mechanika. Vyhráli jsme to, kurňa. Pěkně, vyhráli jsme to, Tome. A kolik mám kilů? Jeden. Jeden, no. Aspoň něco. Dejte like, dejte odběr, dejte koment, lidi. Jo. Bullshit. Včera jsem dal aspoň 3 kily, teda. Včera jsem se polepšil. Jestli to nejde. Včera jsme nehráli, Tome. Jo, hráli jsme včera. No, včera jsem dal 3 kily. Dneska jsem dal jenom jeden. A zase můj nejlepší kamarád mi zase zradil. Zrada Jimmyho. Zrada Martina Hanuše. Jo. Ty kráso. Jsem to tušil, že mi zabije ten čurák. To je piča. Tome. Kde to pičo vidíš? Nevím. To je hrozná jakoda. To mi někdo zapíjet mi lepší zbraň.
neměl dobrou zbraň, pičo. Kurva, au do prdele. Pomstil jsem tě, Gercháne. Ty pičo. Hezky, jsem level 12, ty vole. Jo, a já kolikátej? Ty je furt 23. Do psí prdele. Pojď to! Ty pičo, zezadu mi bodne, vole. Kurva, se to tuší, že mi někdo bodne zezadu, vole. Rakunda mě trefila. Kerakunda. To ti píše, kdo ti zabil. Kerakunda. Ty píš, čau. Ráču. Píčo. Jdeš do mě jebat, ty kundro. Jdeš do mě jebat? Mě může jebat moje žena. Jeba tvoje žena. A kera? Teda. To tady říkat nebudu. Ty taky říkáš, to mi může říkat moje žena. Nemusím vzdělovat. Pičo, kunda, piča, kunda, tecky jebat. Tome, kde máš jít kozy, vole, cíčky kozy, cíčky kozy. Jsem to zabila, ne? Jo, jo. Pozdravil jsem Salieri, pánové. Pytle. Jsem to tušil, že na mě bude čekat ten zmrt, vole. Tak kunda. Pojď do sekundy, pojď. Pojď ty kundi, pojď pro půlku. Pičo. Jeba kundy, jeba cicky, jeba horáčku, vole. Jebat horáčko baboček, starosta baboček. Jebat Japonky. Jak sám.
Ty už chceš jeba Japonku, jo, ty prďo, ty káre. Lidi, to je prdel, jo, neberte si to, to je prdel. Prdel! To je kůda. Co to mě? Někdo mě trefil. Pičo. Mě taky. To je kůda. My jsme to prohrali, kurvajs. My jsme vyhráli. No jo. No jo, Tomáčku. Dělo pasku. Ty karečku. Hezky. Odenkoval se mi další zbraň. Raketomet, vole. Už mě za chvíli doženeš. Nic. Jo. Ještě pár kilů a budeš mě mít. Parťaku. Ahoj. Deathmatch. Kde jsi? Proti tobě. Zase proti tobě. Kde jsi? A kde jsi? Si zmačkni tabulátor. Jsem tvůj nepřítel. Mě měl sejmout. Pičo. Tak pojď sem, parťáku. Kde jsi? Parťáku. U tebe doma, vole. To by si chtěl vědět, ty kare. Kunda. Ale to nebyl Martin, no to je dobrý. Jaj, ty vole, to by si ti líbilo, Tome. To nebyl. Ten mě nejebe, ten je hovno. Pič. Tak to byl někdo jiný, vole. To nebyl Tom. Paprik. Nějaký papriky zničím. Ty lofacky, zničím je. Jo, znič. Ty pičo, nepodělanou. Kde tu piču vidíš, Ome? Mezi nohama. Ty vole, Tome, co ty vole, ty grkaš a prdíš jako tvrdíš, jo? Jo, prdel. Kurva, já jsem to věděl, že mě zabije ta píča, vole, nahoře. A je tady ten pája ještě. Ne, není. Za sekundy. Protože to není. Ty pi... Ten pája. To jo, ten byl můj nepřítel, jako. Za parťáku. Komu to říkáš, parťaku? Ty... Kolega, co stál vedle mě. Jo. Ale
házela granáta, už to nestihl. A já jsem pohodl jako píčus. Sekundu. Ty vole, já se to tuší, že to vyletí z té strany, kurva. Víte, některé ty mapy umí, některé to neumím, ty vogo, zabíjet. Nemám náboje. Jak to? Neměl jsem už náboje, no. Piče, kurva. To píče paní já nechci. Podvá trošku. Co? Ale. Ten, kdo mě zabil, tak jsem mu řekl trošku. Trošku píču. To je ta zase. A jsem v píči, a jsem v píči. Jak to, Tome? Jak to, Tome? Vidím píču. Teď mě zabil. A vidím kundy a jeba pšňanky. Pičo, ze zadu, ty vole, já jsem to tušil. Škoda, kurva, že si to nemůžeš, ten zadek, jak ty bojuješ, ty vole, tak škoda, že, že si zadek nemůžeš podminovat, vole. Jo no. No konečně, už jsem někoho zabil, pičo. No, my si to vyhrali. Bylo by to dobré, kurva, že si podmínuješ, kurva, svůj prdel, ty vole, vzadu. Jo. Mhm. Jak jsem hrával ty brďo Sniper Elite 4, tak my jsme hráli my jsme s kamarádem jenom střelili cizáky, my jsme proti sobě nestříleli. Jo, ale my jsme si udělali, že jsme si podmínovali prdele, ty vogo. Jo, jak si vlezl, ty vole, tak si šlapl na minu, ne? A bouknul si. Jeba píte řvač. Edmund! Čau, Tome, hraj se mnou. Jo? Mhm. Bacha. Parťáka tě nezabil. Pičo, já se ani nevystřelil, hej. A jak se tam jmenuju? Tom Procházka, ne? Jo.
Ty nevíš, jak se jmenuješ tohle? Já si tam nemám přezdívku, jo, potom je Proky Games, víš? Máš to tam. Games. Tommy Proky Games. Jo. Pičo. Cípně ty, mrdě. On zabil tebe a potom zabil mě. Fajn, vole. Bezva hodina. Ty pičo. A kdo začne? Vy? Super, bezva hodina. A pane učiteli, on na to byl pusnu, vážně? A kde? A pane učiteli, už jste píchal? Ne, ještě ne. Jak píchal, to byl na faráře, ne ty. Pane faráři, už jste píchal? Ne, já nemůžu. A proč byste nemohl? Proč taky Bůh je taky zmrt, jako jsem já? To znovu. Čaute papriky, já vás jdu zabít. Čaute okurky, rajčata. Au, pičo. Asi se mi kudevsky nasral. Jste píčusové, debilové. Au, pičo. Aha, kurva, Cčkem se čupe. Tím? Cčkem se čupe. Já jsem věděl, čím se čupe, víš? To je piči, to je popo. Kde jsi ty mrtkou? Kde jsi gáčo? Ty gáčo, more, jo? Gáčo, more teď nesejmu. Pičo, viděl jsem hovno, vole. Kurva, ty mi tam... Teď si tam dávají snídaní. Kuráci. Spartacus na večeři. Hodněte nás, přijďte na stream lidičky, jo, kdybyste někdo chtěl. Můžete s námi napařit. Jo. Na Steam, jo, ne na stream. Na stream ne, ale na Steam. Na Steam, jo. Steam. Pičo. Kolega ví, co chceš. Jo. Dám si píče, dám si kundy, dám si veverky, vole. Ty pičo. Vidíš nějakou veverku, to ne? Ne. To ty vidíš nějakou veverku? Ne, nevidím. Držu. Jasně. To dobil, ne? Jo, Tome, zabil jsi to. Ty vy parchanti, zabil jste Kennyho, vy kurvy zasraný. Jo. Mě se střel na ochozu, chudák. To je píča.
Kundislav. Martina zná, Martina se potůrá, až to uvidí. Že jo? Jo. Marťas. Ano, Tome. Já si budem muset vyměnit plínku. Že, Martine? Ano. Jako ta, ne? Jako perla, ne? Jo, perlička. Jo, perlička. Perlička, kdyby nás sledovala, ty pičo. Perliku. To by byla prdel, ne? Kdyby se mnou dala střílečku, perlík. Jo? A i se mnou, ty vole. Jo. Jo. A ty s perlo proti mně, ne, ty vole. Běžte do prdele. Vy dva. Perla by řekla, miláčku, tak už se jim jde. Destinácko. Jo. A já proti vám dvouma, ne, kurva. Já vám dám. Si počka na vás, asi schová. Píc. Jedna mrtvola, druhá mrtvola naskočí. Ty píčo, paní, já jsem nechtěla zase hrát tam proti mě, ty vole. Paní, já nechtěl, vy to vynulujete, ne? 6 korun, ne? A kolik stojí ta ovčice? 6 korun. Vy to vynulujete, ne? A paní, a mi to spadne, tak asi to vynulujete, ne? Jestli to chceš, tak to vrať do regálu. A paní, jak mi to padne, tak to vynulujete, ne? Paní, do píči, já jsem to nechtěl. A paní, a nechcete to strčit tu ovčicu do píči? Ne, nechci. Ty vole, ty Tome, ty jsi mě hrát. Ty jsi tam měl kurva hrát to film, hej. Jo, no. Perla mi taky řekla, že bych mohl dát nějaký film o vole. Víš? Jo, jo. Perla je skvělá ženská. Je úžasná. Ale já bych se jí nechtěl balit jako tebou, jak je vdaná. Protože to jde do pruséru. Jo, no. Ti říkám, jako tam je, jako buď opatrně, radši nepíš, protože on je schopný k ní za tebou přijet a seřve tě jako malinu. Tak to tam hlavně neříkej, takhle. Co? Tak to hlavně neříkej. Jako co, jako nemám říkat, to je pravda. No do videa, jo. Jo, promiň. Do videa to říkáš, to jsi dobrý teda. Jo, aha. To je vaj. Ale já mluvím o někom jiným, o jiné ženské. Nemusí to být. Já se nemluvím o tom. Au! Jo, že by to byla jiná ženská, jasně no. Jo. Jiná ženská, no, jiná ženská. Ano. Krásná ženská, atraktivní, s velkýma pozama, s devítkama, Jo, přesně tak, která je vdaná, no. Ale kozy, která má dudy jako melouny, ale. která má ráda péra, velký penisy. Jo, no. Ty vole.
Tohle. Jo, bys to. Přesně tak. Do piči, paní já. A pane učitel, jste píchal? Ne. Jak píchal to bylo v toho kněze, vole. Pane farář, už se píchal? Ne. Ale já nemůžu, jak nemůžu? Protože jako jsem taky zmrt jako já. Jo, no. Mám tě rád, Marťas. No já tebe taky, Tome. Spousta žen, třeba i své chlapy, nenávidí. Jo, přesně tak. A to je případ jedné dotyčné osoby. To je to, jako řeknu ti, to má každá ženská, má problémy. Všude. To je v každé rodině, no. Hmm. Skoro, piču. Ty chlapi jako jsou schopni každého zavraždit. Pojď sem ty můj pejšanku, pojď sem ty kozičko moje. Jo, já už jdu, Martinku, už jdu. Ty vogo, nešekej tam jako pes, ty vole. Komu říkáš vole, ty vole? A pojď na kole, Martine. Cože? No říkáš ty vole, tak pojď na kole, ne? Jo, jestli chceš, tak můžeš. Já ti tam našrobuju kolečka, vole, že budeš šlapat, ty vogo. Tak čaje, tak kdo mě trefil čaje. Jebe. Ne, bo pro mě ty platy jsou nemožné, jak ty ženský omezují, co? No. Co jsi říkal, Tome? Že některé ty chlapy jsou strašně, jak ty ženský omezujou. No konečně už jsem to jako čuraka zabil. On mi na to neodpoví, ty vole. Já ti odpovím, já ti slyším, Tome, já se musím soustředit, ty vole. Říkám, že nesnáším chlapy, co ženský omezujou. Hele, já to taky mám, jako řeknu ti, ale já za to nemůžu. A za druhé já nejsem takovej, že někomu lezu do zelí. Protože nechceš dostat po nikomu přes držku, vole. Já už jsem viděl, Tome. Ty to nevíš, ale já to vím. Já už se to poznal u některých, že dva chlapi se porvali kvůli jedné ženský. A jednomu zlomil hnaty, vole. A dodnes mu musí platit. No. Jak to bude? Jak je to dlouhý? Já nevím. Aby to nebylo 2 hodiny, vole. A proč? Já mám rád dlouhé videa. A vyjde se ti to na komp? Jo, já to dám na disk. Ale já si to zpracuju nejdřív. Tak to nemůžeš zpracovat, protože jestli to bude dlouhý, tak to nespracuješ. Pracuju ne. Jestli to bude 4 hodiny vole? Pracuju jak nic, vole. A to je na pohodu.
dělou ránu. Ještě jedno zaspíváš, dám dělou rano, já ti asi taky tu dělou rano strčím někam. Ty mě vykastruješ, víš, Martine? Co? Že mě vykastruješ. To jsem neřekl. Ale myslel jsi to. Jo, že ti vykastrujou, super, vole. A už nebudeš plodit děti, ne? To jsem neřekl. Ne, a já muzikant, ne, vole. Dělám prdel. Komu říkáš prdel? Teď tvojí prdeli. Píčo. Okurko. Běliš si, vole. Rečátko. To může říkat jiná osoba, mi okurko, a ne ty, vole. Smetánko. Já, čuračku. Se Cartman čurák ze čuraku, vole. Jsi padmoušku. Co jsem? Pičo, vidím hovno, kurva. Ty pízdo. Že jsi koloušek. Super, vole. To může mi říkat jiná osoba, ne ty, vogo. Koloušku, vole. Koloušku. Držu. Drž vovo, ty pízdo. To může moje stará mi říká koloušku. Drž. Tome, co ti je? To by hrabe? Jo. Sekundi bát. Kdo mě sejmul, jaká jahoda? Pičo, vrtulník nahoře, kurva, ne? A kde je ta jahoda? Nahoře, pičo. Zase tak jinde. Pičo! Já se nemůžu kryt, kurva. To je okurka normálně. No píči, vole, ten vrtulník, vole! Vyprcanej, vyjebanej, vykuchanej, aha. Kurva, já by se ten... Takovou prdel, proč to není 150 lajků u tohle videa? Dejte sem 150 lajků k tomuhle videu, děkuju. Jo, dejte 150, ne? Ještě řekni kurva 20 000, ne, lajku. Nebo 20 000. Lajků. Ty pízdo, já se to tuší, že mi zmrne, zabije, vole. Jahoda, paprika. Martine, Ano. jak to chceš? No dva cukry a jedno mlíčko, prosím. Ne, to bylo jináč. Jak to chceš? No, se zajdu zepředu a za vlasy, aby mi to tahal. Dělám ti kafe, dělám ti kafe. Tak, debile, dělám ti kafe. Tak mlíčko, dva kávy, mlíčko a toto. Mama!
Ty máš jaké kundičky? Jo. A kde to máš, ty vole? Já vím, že máš ocasa, ne kundičku, vole. Ty jsi baba, nebo co? Píčo, já se to tuším. Že mi zabije ten čurák z brokovnici, vole. Výmrt, ojeb. Ta brokovnice je dobrá ne na dálku, ale na blízko, vole. Martin je dobrý parťák, Martin je dobrý parťák. Děkuju, Tome. No, prohráli jsme, ty pítle. Ty kujonie. No, projebali jsme to, no. Já jsem dostal novou zbraň, pičo. Jo, a tu zbraně si musíš koupit. Já ti potom řeknu, jak se to kupuje. Já to vím, já ti to potom vysvětlím. Až budu u tebe. Co mi koupil? Ne, nekoupil, ty ji nemáš. To musíš jít do obchodu. To já ti to ukážu, Tome. Jak budu u tebe. Mě kuchnul ten zmrt. Ty píčo. Mrtko jedna. Pičo. A mě zabij někdo střelovačkou, vole. Kurva, já říkám, kreten to tady střílí, ty vole. Johodo. Ty papriko. Ty Beto. Hoj mě. Ale musí podání, Beto, no. Kurva, mi zabil králík, vole. Do sekundy. Píče, mě zabil střelovač, vole. Běž do prdele, vole, ty kriple. Kurva, oni jsou dobří ti hráči, vole. Dobře střílet s tou snajperovkou, vole. Sekunda. Sekundi pás, normálně. Pičo, zase sniper. Kurva, běžte do prdele, vy snipři, vole. Jo. Pičo. To je blbý, že ta mapa je rozdělená na dvě části, ty vole, to by se vám dál, pičo. Jak jsem hrával Sniper Elite 4, tak to tam šlo. Jako rozdělit dva mapy. No, jako mapa šla rozdělit na dvě části.
Hraješ o mé? Jo no. Co tam píšeš, ty vogo? Napsal jsi tam zdar, ty vogo. No jako všem ne. Ty pičo. To je do psí kundy. To je do psí pochvy, ty vole. Nebat Větnamce, nebat. To je kunda. Králík, vole, mi zabije, pičo. Joda. Ty vole. Joda vtipný. Pizzo. Ahoj, Jahůdko. Kurva, zas vrtuník, vole, běž do prdele, vole, s tím hajzlem. Vrtunický sviňo. Kurva, jak oni používají ty vrtuníky, hej. Ty pičo. Kurva, zase sniper, vole. Dobré 11. Hlaste se. Dobré slyší. Pičo. Centrála. Na dálnici jde jedna dopravní nehoda a je tam komplikace, potřebuji posily. Ty vole, sniper, kurva! Pič. Jste tu, pane? Jo, jsem. Už nebavě umírám jak kokot. Ty máš kokota, jo? Ne, mám piču, vole. Ne, já. Jdeme. Jak bunda. Tohle, kde máš pěkný? A nevím. Mě zabodnul ten čurák. Ty používá nůž. Musíš si ten nůž koupit. Pičo.
tak dejte odběrka, lidi. Jo, dejte odběr, dejte like a napište slušně. A píše slušně, a ne ani žádné nadávky, vole. A kdo je inspektor? Koko. Komu říkáš kokoty, kokote? Jak budeme mluvit? Slušně. Už je tady za svině. To byl, ne? Jo. Čau ty pálátko. Ty pičo, mě trfil ostřelák po pičo, to je pičus. Zabijte si papriky. Komu říkáš Martin, on už je proti mě, ne? Ne, já jsem s tebou. Jo. Sejměte ho. Koho? Koho jsi? Dal protivníka, ne? Já už jsem myslel, že to říkáš na mě, ty vole. To by se ti líbilo, ty karečko. Jdeme to. Hoj mě. Taká Ivetka, která nás velké moje půjčava. Sekunda. Ale že mám prokázat sekunda. Aha. Co? Už je něco na to, něčeho jsem si všimnul. A čeho? Pičo. Že někdo si po mně ze zadu, vole. Ty jsem stál, ty brďo. Že jak vezmeš Včko, tak ho bodneš, vole. Co on mačknul? Včko. Včko, jo? Jo. Normální Včko. Dvojité V nebo jedno? Normální Včko. Obyčejný normální V. Jsem se všimnul. Ale myslím, že... Tak. To je můj obyčejný hráč. Hráč nebo sráč? Hráč. Píčo, já se to věděl, kurva, já jsem se neměl koukat. Prdele. Victory, vyhráli jsme to. Mlakánek.
Jo, tím. A jak máš velký o toho lachtanka? Tě prdel. Nějakých centimetrů to bude. Jo, no. A měl mám výkonnýho. Aha. Zas tom prochy je zas proti mě, vole. Už zase. A tě sejmu konečně. Než mi sejmeš, jak to budou Vánoce, Vogo. A se postavíš proti mě, tak budeš mít půlku těla. Pičo, už jsem to věděl, že už zase zdechnu, ale. Na začátku hry kurva chcípneš, vole. Paní učitelko, já jsem to nechtěla. A kde? Pane učitele, já mám takovou půsnu. Vážně. Vážně. A kde? Pane učitele, já jsem vám plivnul na pidívka. Vážně. Jsem zabil, veď. Jo. Vždycky tam si pikuju. Pizzo, do prdele, já si to tuším, že tam... Že mi zabije, vole. No konečně, už jsem někoho sejmu, vole. Tak si tomu nějakou jahodu. Ty jahodo, s tebou udělám jahůdku, ne? Pičo. A kurde! Sejmět toho Martina. Zradil mě. Ty pomlč, ty. Kranichu, nebo ti vykastruju a bude z tebe poloviční kranichu, logo. Au. Martin mě sejmu. Já se tě nesejmu. Ne, tak máš štěstí. Ty vole, nauč se číst, vole, co ti to, kdo ti zabíjí. Máš ho na televizi, tak to vidíš, ne, kdo ti zabije. Jo. Dám místo popro. Ty pičo. Jaký, jaký fotr ty po fotre? Harry Potter. Dám místo popro. Já ti udělám z tebe taky potra, vole. Sejmu jsem od toho Číňana. Jo? Mám pilečka. Super. Jsem toho Japončíka. Pytle. Teď se mi to bude pičo hrát dobře. Teď se mi to bude hrát dobře, kurva. Jo, jdeš si proti mě, jo. Ne. Ne, Tome, já momentálně mám to na monitoru, víš? Jako ten tablet, ten notebook má zapojený do monitoru. Jo. Protože já to špatně vidím, víš?
Ti dá ty takový autku, ty vole. Ti... Au, kurva, jaký kreten. Ty pičo, mi tam hodí bombu, vole, hej, že běž do piči, vole. Hello, pičo. Zase sniper, vole. 50, pičo. Za 4,50, pičo. Až budu horká, pičo. Až budu nášukaná, pičo. Koupím ti papuče, pičo. Za 4,50, pičo. A vyšukám ti tu tvůj kundu, pičo. Ty pičo. Zase... Jo, to vidím, ne, ty lachtané, vole. Porazil jsem Martina Hanuše. No ty pomlču, ti... Hej, počkej, až budeš znova můj nepřítel, ti vykastruju. Dám prdel. Musím to Turka. Kurva, ty tichoci. Jo, to je ta tvá oblíbená, tak si... Tak dám 3 kg sválně, jo? To je ta moje mapa. Píčená. Píčená. Ty kundu. Mhm. Jahodo. Jablko. To chceš, nejsem doma. Ale to není na tebe. Tak pojď ty jablko, já se tě nebojím. Tak pojďte jahody. Au. Je. Půjdu na ten šurák. Odestat, pičo. Pičo, zas... Kurva, někdo mi zabil, vole. Ty vole, kurva. Zabil jsem, mám kill. Super, Tome. Já se takínko zabil, vole, zase. Ty pičo, o. Papuče, pičo. To prdele, psi prdele, vole. Au, kurva. Ty proti mě nebo se mnou? Pičo, počkej. Proti mně seš. Ty jsi nikoho nezabil ještě, Tome. Zabil. Nepíše mi tam nic, žádný kill od tebe. Oh.
nemá granátomet. Kurva, já se to tučil, že ten zmrt mi zabije, vole. Pane učiteli, Defense, prohrali jsme to, vole. Pičo, jsem za... Hezký. Další puška se mi odemkla. Tome. Ano. Já jsem... ano. Tome. Já jsem Darth Vader. Tome, já jsem Tom Kranik, Tome. Hezky, Tome, hraj se mnou. Jdu s tebou ty papriko. Jo, to by byla prdele teďka, jak by hrála Perla, ty vole, a hrála by proti nám. Perla by nám všechny, ta by nás všechny povražila. Super, vole. Já jsem zdechnul. Já se narodím, vole, a hned zdechnu, vole, na začátku hry, ty pičo. Nabídeka. Vy jste mě zklamali, já budu brečet, vy jste... Sandokan, Sandokan, Sandokan. Sandokan, pičo Sandokan, pičo Sandokan. Jaký Sandokan, ty vogo? To je písnička, vole, to neznáš? Neznám, ne. Já znám i film, prosím tě, Sandokana. No vidíš. Sandokan, Sandokan. Ještě zaspívej Sandokana a já ti taky zaspívám pohřební píseň, vole. Já prdel. Happy birthday to you. To je k narozenina, ty vole. To jsi zpíval. Pohřební píseň něco jiného. I love you, I love you. No to jsem říká, Lavio jsem říká Rině, vole. Arino, I love you, I love you, I love you. Ale kurde, už jsem dlouho nehrál. Už jsem to dlouho nehrál. Ale tam byla pěkná To už není ono, to už... Pičo, vidím ovno, kurde. Já jsem dead, ale někdo mi omračil go. Že už není ono, no. Já už jsem dlouho nehrál s nima redko. Sandokan, Sandokan. Ještě zaspí Sandokana a kurde, já ti vykastruju, vole. Ale Martinku, nezlob. Já nezlobím, já jsem upřímný, vole. Martinku, nezlob. Kurva, ne, ty jsi jak ta kráva, vole, Samantha, vole. Ale ta tě podvedla, ne? Samantha. Jo? Já myslím, že tě miluje. Jo. A proto ti dávala ty pračenka, jo? No, ona si nic nepamatuje. Prej, vole. To byla ta Melanie, ona prý mi lhala, že si to dala s jednou kamarádkou dala, účty si změnili. No. A ona mi lhala furt. Se mi kurva nechodila už na moje streamy, vole. Chodí k někomu jinému. To je taková kurva.
srdíčka, no. A říká, a ještě toto, že já jsem tě nadal na okno a ona nechodila na okno a jinému chodil na okno. A Bůh ví, jestli tě nepomluvá, vole. A už jsem jí dal blokace, já už jsem na to sral, vole. A tak si miloval a říkal jsem si tam, mám to, já tě taky miluju. No, A už si domiloval. no. Seru na ní, na tu mrchu, vole. Láhala ti celou dobu a ty jsi mi to nevěřil. No, no a co, to je jedno, ale zase byla... Kurva, do pičí! A to jo, ale zase, kurva, jak jí mám napsat, jak jí to, že jí všechno jí vadilo, vole. A to by poslal srdíčka pičo a mě by poslal tam tu čurackou věc, vole. Slyšíš? Jo. Ty bračinka, ne? Jo. A ona si nic nepamatuje, vole. Mně jsem jí to psal, té Melanie, jsem jí to psal z jejího pravého účtu a ona nic o to neví. Takže ona dělá jako, že si nic nepamatuje, jo? Jo, že to... Přesně tak. A psal jsem to její kamošce. Bez tak... Nic. Že prý je zasnoubena s jiným chlapem. To určitě, vole. Ale že jsi měl od ní strach, že jsi ptal ty její kamarádce. Co je za Samantou? Co se s ní děje? No. Ne. Ona se jmenuje jinak, ona se jmenuje Melanie. Jako tam ta Melanie, co jsem měl. Jo. Která mi psala, že mě miluje a že mě chce vidět. No a co? A nic, vole. A piču. Hm? Já že chci vidět lásku, chci tě milovat. Chci tamto. Určitě. Hm? Já už na to nevěřím. No. Já nesnáším lhaní. Jo a Co? já mi taky říkal, že mě zavolá a ještě mi nevolal, jo. To se pokud právě nevolal mi, takže nevím. Já to neuznávám, Tome. Co? To, co si říká, jestli si někdo mi slíbí, že mi zavolá, a tak to má kurva dodržet, ne? No. Jo, beru, že nemůže ten člověk, jo, ale... Píčo, on zabij nás dva, jo. Víš o prdel, vole, do střeločku, vole. Paprčko, Pomoč, okulko, pomoč, okulko, pomoč. Ani se ti kurva nestane. okulko, Pomoč. okulko, Ticho buď. Nic se ti kurva nestane. okulečko. Já ti dostanu ty okulko. Hele, to může... Ty jsi jak ta paja, vole. Dáme. Kurva, ani nevím, co je s pajou smutnou, ty píčo. Já jsem s ním v kontaktu, tak Cože? díky. Já jsem s ním v kontaktu, ale jenom díky perle.
nechce vidět, ne? No. Jo, a kdy to bude, vole? Za 20 let, ne? Píčo. Aby, Tome, aby. Kurva, protože... Víš, jak to je? Jebat. Ty se to mnou zapne, pičo. Kurva. Kde to kurva vidíš, Tome? Já jsem se upálil. Upálil Jana Husa. Ve 1420 Jan Hus byl upálen. Ten vrtulník skurvený, vyjebaný, pojebaný, vypracaný, vyjebaný, vykurvený. Pičo! Tedy... Jo. Pičo. To pič, paní, já jsem to nechtěla. Kurva, já jsem to věděl, nikdo mi trefil, vole. Píče. Kde vidíš tu piču? Kurva zase, ty píčo, sniper, vole. Kurva, já vás zabiju všechny, vole, já vás všechny pozabiju. Ty vole, zase poražka, vole, to není fér, hej. To není fér. Tak dejte like, dejte odběr, dejte koment, dejte like, dejte odběr, dejte koment a loučíme se s váma. Proč? A proč, jako? Ty někam jdeš? A už budu končit. Jo? Já ještě ne, ty vole. Dejte like, dejte odběr, dejte koment a mějte se krásně. Čau. Čau, čau. Jo, bratře. Jo, jo. Tak to pak upload. Tak to pak to, mi to pak přepošlu, já to zpracuju, jo? Dobré. Jestli to bude kurva dlouhý, tak to asi má málo data, vole. No tak nic, no tak to tam jde, jak to je, no.